Zdravím všechny barvy, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar, teda zdraví vás Kazdrik.cz. A právě teďka jsem přijel z Craftconu, až takhle večer pršelo. A jen tak pro informaci, zítra ani ten další týden nebudou vydat. Tak prosím, ať jako nevyšilujete nebo tak. Jen taky nenatáčel týden a mám hodně práce se školou. No a to je všechno, co by jsem řekl. A ještě jeden, moc krát děkuju, že už mě bolí ruka. Bylo tam 30 minut a půl hodinu jsme tam dávali autogramy. No a jinak tak. Takže já bych se s vámi rozloučil, čau.